Takže pane redaktore, jak vidíte, můj domek je velice skromný. Ale když je od mě tak narušil. Můžu botek? Kde to je botek? Takže vidíte, vůbec nefunguje. Takže oni jsou prostě takový háklivý a nechtějí člověku vyhodit. Pojďte se podívat dál. Vidíte, prostě. Takže pane redaktore, pojďte se podívat. Ano, ano. Ne, hajzl, prostě obyčejný. Ano. Nespachovat? Nespachovat, dobře. No, ono to ani nejde. No, pane, pane redaktore. Tady to je úplně tulý, no. Koukněte se na to, koupelna malá ťa. Tak kde koukněte, no. Takhle jsme dopadli. Blbě vymalováno. My jsme si člověče zavolali malíře, aby nám to tady tak krásně vymaloval. A vidíte, je to strašný, stojí to. Je to chudý, to může říct i bohání. Je to chudý. Pane redaktore, to je fakt. S tímhletím si žiju, koukáme na to, sice malá televize, ale svačí. Prosím, tady vidíte, video, hi-fi věž, no. Co nám tady schází? No, právě, no, schází. Tohle je to úplně stejný, že? No, a to je tak všecko, co bych vám mohl ukázat. Si dobře, tak nás můžete ještě projít ven. Ano, pojďte dál. Takže děkuji vám za návštěvu, doufám, že s tím nemáte zač, něco nemáte bude dělat. Ahoj. Vrah se chce asi předělat tady srandu před kamerou. Je, no jasně. Ano, prostě skvělý.